Dobrý den, vážení a milí přátelé, je tady takový spící až nespící, některé kočičky nespící komandičko, tady tohle zvířátko tady lítá. Máme tady pemprsáčky, máme tady krásného na otočeném pelíšku nádherného kocourka Lojzíčka, Barunku, tady máme Dařbujánka a Šíšulku, tady máme Pavlíčka, Briketku, Tygříčka. Tak, podíváme se, co tady všechno je, kdo tady všechno je. Tak, já nejco, ale kdo. Tady je kráska, prvotřídní kráska, Topinka. Nádherný kocourek, Kylíček se čistí a je v klidu, což je dobře. A Barča se zaktivovala. A je to tady zkrátka dobře, takovýhle velký a předváděcí. Tak jo, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.